Co hraje? Doky mňamky. Ahoj. Tohle to je naše úvodní video. Ukážeme vám, kde bydlíme. První zahrada. Level je zalitej, tak pojďte za mnou a já vám ukážu zbytek levela. Bacha na hady. Nebezpečná zóna. Takže tak naše zahrada. Představte si to za pár měsíců. Bazén, ostříhaná větev, žádný plevel, grill. Děláme video. A tady si tak nám. Ano, máme celé patro sami pro sebe. Tady, to je naše hala. Takže tohle je pokoj naší spolubydlící Týny. Kdybyste přes video mohli cítit, tak byste cítili Dior, i když odešla před půl hodinou. A tohle je pokoj naší blondýnky. S Týnou máme takovou svoji část bytu. Tu teď projdeme zase zpátky a dorazíme k Martinovi. Projdeme naší halou. Tuhle židli jsme jednou ukradli. Mod taky. A jsme tu. Ahoj! A poslední, nejzáhadnější pokoj ze všech, a.k.a. tajemná komnata. Patřila naší spolubydlící, která se odstěhovala před 2 měsícema a následky zůstaly doteď. Bude speciální díl. Speciální díl. Hajzl. A poslední místnost je kuchyň. A ne party room. Čau Marťo, co vaříš? Je, ta bude dobrá. Takže tady my příležitostně vaříme, ale spíš pijeme. No dobře. A
tady se někteří mejeme, ale jenom někteří. A nepokračování příště v tajemné komnatě.